Do kurzu herectví jsem se přihlásila, protože jsem byla v takové životní fázi, kdy jsem nevěděla moc, co sama se sebou, a měla jsem touhu vyzkoušet něco nového, a protože mám ráda divadlo, tak tohle byla jasná volba. Kurz herectví přináší především mentální oddech a poznávám to prostě pokaždé, když sem přijdu, protože ve mně hodně zůstává jakoby to pracovní prostředí, kdy si musím prostě pracovat, takže musím nad věcma přemýšlet a někdy mám problém jakoby se jí zbavit jako v tom soukromém životě. A když sem přijdu jednou týdně, tak vlastně mě to úplně očistí od jakoby těch pracovních jako myšlenek i jako nějakých jako osobních a věnuju se jenom tomu a odcházím odsaď úplně čistý, jakoby mentálně. Parádní. Divočina. Zážitek. Skvělý.